sound. Deep in the forest we get along. Whistle to the birds as they call. Go on, Chris. Moving with the weather as it shifts. We took to the seas and let it drift. How many islands could we live? Nevím, osmý tady těch za mnou. My máme další hodinu, protože to už je trošku mokrá. 20 dalších přede mnou. Dobrý večer, paní Bějková. Dobrý večer. Super, děkuju. Takže ahoj holky. Dobrý